Více než 200 milionů korun postupně získala Sokolovská radnice za prodej akcií z majetku města. Jednalo se o akcie Sokolovské uhelné, Západočeské energetiky, Západočeské plynárenské a několika dalších společností. Získané peníze byly použity například na celkovou rekonstrukci divadla či na koupy a následnou opravu krytého plaveckého bazénu. Během letošního roku samozřejmě ty prostředky jsou používány i nadále. Víte, že se bude rekonstruovat klášterní kostel, že budeme provádět rekonstrukci atletické dráhy na baníku Sokolov. Do této doby radnice použila na uvedené investiční akce přibližně 90 milionů, takže v současnosti na účtě zbývá 111 milionů korun. Rozpočet města na rok 2001 počítá s uvolněním dalších 11 milionů, pomocí nichž bude částečně snížen deficit rozpočtu. Zbývajících 100 milionů by mělo být předáno dalšímu zastupitelstvu, tak jak to zastupitelstvo schválilo na začátku tohoto volebního období. Takže budoucí zastupitelstvo Sokolova, které vzejde z obecních voleb v roce 2002, bude moci zbylých 100 milionů použít na realizaci vlastních záměrů.